První školní den je spojen s velkou životní změnou nejen pro samotné žáčky, ale pro celé rodiny. V Petrovicích u Karviné, konkrétně v části Marklovice, tak tuto důležitou životní etapu odstartovali slavnostně. Úvodní ceremoniál si nenechali ujít ani nadšení rodiče. Každý malý šikula byl oficiálně pasován na prvňáčka a ověnčen speciální medailí. Na lavici na každého navíc čekali milé pozornosti. Tady na uh, lavicích jsou věci, které dostali od obce i ze základní školy, jsou to krásné balíčky, takže rodiče už opravdu nemusí nic moc dokupovat. V letošním roce nastoupilo celkem 16 dětí s vyrovnanými silami mezi chlapci a děvčaty. První týden malých školáčků se startuje pozvolně, tak aby tento přechod byl co nejšetrnější. A děti si odnášely samé krásné zážitky. Seznámíme se, kdo kde vlastně učí, která třída, kde se učí, seznámí se vlastně s jednotlivými učebnami. No, a ve čtvrtek a pátek už potom zkusíme to doladit už do, té, do těch čtyř hodinek podobném duchu se malí žáčci vítali také přímo v Petrovicích, kde se žákům představila nejen třídní učitelka, ale také zástupce ředitele. Konkrétně zde na povinnou školní docházku nastoupí deset žáků, kteří už teď se těší na všechny zážitky s tím spojené. V části závada si titul prvňáčka pak vysloužili čtyři děti. Pro 30 místních rodin se tak 2. září otevřely dveře do školního světa. A nezbývá než se nechat překvapit, co vše nového tato změna přinese. Všem malým prvňáčkům přejeme hodně úspěchů. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.